Kotlik. Kometa se dostává zpátky do útoku. A tohle už bude pískané. To byl velice nepěkný zákrok na Jožka Kováčika. Nás čeká další komerční přestávka, ale ještě by si chviličku počkal, jak tohle toto dopadne, jestli to uvidíme, protože je tady hodně tmavo. Zapojil i Kubát, který se právě vrací z trestné lavice, aby odešel hned ven, že dostal do konce zápasu.